Mě to narostlo v rámci seriálu Slunečná, mm -hmm. kde jsem hrála jednu z hlavních rolí. A který byl vlastně hrozně oblíbený, takže tam ty čísla vyletěly neuvěřitelně rychle. Já to tak ty profesy vlastně ráda promíchávám, hmm. protože do toho herectví se hodí všechno. A to je pravda. A já nejsem člověk, který je na, jako, na dlouhý běžec, na dlouhý hmm. tratě. Hmm. Já potřebuju neustálou změnu a učit se novým věcem a poznávat. A, bože. a já jsem s přítelem teď pět měsíců, že jsme se k sobě nastěhovali. mu je třicet? Aha že mě už se dělají srandou lidi, že jsem na zajíčky, že to třetí jo. vlastně za sebou, které je mladší, takhle, jo. Spůr jsem se dívám na ty videa a říkám, že to je úplně ah! No a tak jsem se na to zeptala, říkám, hej, ty tancuješ, jo, to je hodně sexy. <laughs> a on, no už ne, a já. Takhle se to dělá. Já jsem dlouho procházela vlastně trablema s tím, že mi pořád někdo připomínal, že jsem hubená. Mm -hmm. A ne úplně hezky. Nebo tak dětská, ty jsou, ty ani neví, že jsou zlí kolikrát, že jo. No, takže na té základce to bylo hodně, ale jako i u dospěláků a pořád se s tím tak nějak potýkám, ale už to mám v sobě srovnaný, mm. už mi, už se mě to nedotýká. Ono a... je to o zrzavých lidech, běhatých, velký uši, malý to to uši, malá já... prdel, velká prdel, velký kozy, malý kozy. To je úplně jedno, body shaming je ovšem. Já jsem tam poprvé přiznala, že jsem měla myšlenky i na sebevraždu. Mm. Sledujete Petra Show. Hezký den, milí diváci Petra Show, já vás vítám u dalšího dílu z kliniky estetické a laserové medicíny Petra Klinik. A mým dnešním velice krásným hostem, který se sem maximálně hodí, je vynikající herečka Bára Jánová. Hezký den, Váro. Dobrý den, <laughs> děkuji za pozvání. Maruško, my moc děkujeme, že jste přijala naše pozvání. A kromě herectví, čím se vším ještě zabýváte? No toho je. <laughs> Jen nám to hezky vyjmenujte. Já jsem takový člověk, který, který obaví hrozně moc věcí. Takže, a kreativní člověk. Mám mm -hmm. neuvěřitelně bohatou fantazii. Až je to někdy na škodu. Mm -hmm. a, takže já dělám... Teď jsem začala pracovat v kreativní agentuře, což mě strašně baví, což jsem si vždycky přála. Aha. A chtěla jsem si dát na chvilku o to herectví pauzu a věnovat se zase... Něčemu jinému a splnit si další ten sen. Ano. Takže jsem začala pracovat v té kreativní agentuře a to vlastně spojuje všechny ty moje lásky a všechny, jestli to tak můžu říct, nadání, hmm. protože tam to je jak o nějakém kreativním psaní, tak právě o využití té fantazie a o nějakém logickém myšlení. I když vytváříte kampaň, tak samozřejmě to nemůže být každá, každý pesí návěst, nebo jak se to říká. A to je teda kreativní a... agentura, je něco jako reklamní agentura. Ano, ano, ano My starý ano, se ptáme, ano, protože ano, ano, to vy no, už no. máte ty vy mladý, máte ty nový názvy a to bylo to, to tak. Tam máme i vlastně eventovou uh, agenturu. V té firmě, takže. Tak. takže tak. Yeah. A kde vás můžeme potkat? Řekněte název kreativní agentury. Kreativ Guerilla. Aha, tak vidíte, krásnou. <laughs> my tady jsme udělali, v a... takže jsme to vybrali. No. Takže, přátelé, když by naši diváci potřebovali udělat nějakou <laughs> jo, teďko, jo. Ne, reklamu, jak se tomu říká, kreativitu? Uh, nějakou kampaň reklamní no. Nějakou re reklamní kampaň na cokoliv. Tak se na baru můžete obrátit, protože, jak jste slyšeli, je to její koníček. Navíc je velice známá a navíc na Instagramu má kolem 100 000 sledujících. Ano, ano, ano. Jak se vám to podařilo? Tak mě to narostlo v rámci seriálu Slunečná, mm -hmm. kde jsem hrála jednu z hlavních rolí a který byl vlastně hrozně oblíbený, takže tam ty čísla vyletěly neuvěřitelně rychle. A naštěstí zůstávají teda, jo. musím takhle začukat. zaťukat. A, no a drží, drží se to. A ne, není vám to teď líto, když jste hrála ve sluneční, to muselo být strašně náročný, ne? To bylo skoro každý den natáčení. Jakdy? Ono to, ona ta dějová linka je taková, že někdy upřednostňuje nějaký, nějaký postavy nebo nějakou rodinu že jo, v tý, na tom statku a někdy zase to. Takže někdy to bylo náročný, někdy a bylo to příjemné, nebo takhle. Já jsem hrála tu negativní postavu tam. Takže ze začátku to bylo hodně těžké. V tom uh, obá jsem se reakcí, že o diváku, protože ty si přesto. Já jsem nečetla uh, komentáře na oficiálních stránkách Prymy sluneční, jsem se velmi tomu Jako bránila ano. jsem sama sebe. Uh, a na mém Instagramu nebyly žádný negativa. Hmm. Jo, takže já jsem z toho vlastně měla dobrý pocit. A tak to kolísalo. Chvilku horší, chvilku lepší, jo, tak oni prostě to žije to, a to publikum žije s váma, takže takže, takže tak, no, bylo to náročné. Hmm. Hmm. No a potom teda jste si řekla, tak teď herecký. s vy měla vlastně i svůj svůj, taky jak se tomu říká, divadelní, jo, první, divadelní spolek. Je, ano, a to takže jste byla taková jako vlastně principálka. Tím, jo, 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 dva jsem měla. Fakt? <laughs> Jeden se mi založili, to bylo ještě na škole vlastně herectví, to jsme měli divadelní soubor Lamy, Lamy Lá mm -hmm. apostrof, my, a to bylo takové, tam jsme se učili, no, tam jsem se hmm. já učila hlavně tu produkci, předtím před jsem totiž ještě dělala zase asistentku, režie. <laughs> takže Jsi jsem tam nemůžila, mnoha tváří no, a činů. No, a, no, a, no. a tam, takže tam jsme se naučili na tom nějakou produkci, tu dramaturgii, vybírat vybírat vlastně ty tituly, které budeme hrát, aby to dávalo nějaký smysl, aby to dávalo identitu tomu souboru hmm. a tak. A ten jsme měli nějakých sedm let, myslím, a vyproduk nebo pět let a vyprodukovali jsme nějakých devět inscenací. Aha. Pak jsem měla další soubor, ten už nebyl s lidma z té herecké školy, ale zase s jinýma. A tam jsme psali autorský scénáře svoje vlastní. Ten se jmenoval Díra na trhu. <laughs> a byl právě takový odvážný. Byl to, ano, my jsme byl takový odvážný. Dělali jsme až takový Monty Pythonovský vlastně věci. A ten, ten vydržel tři roky. Hmm. A pak byl covid, pak hmm. přišla pak jsem začala pracovat v castingové agentuře pro hmm. změnu. Pak přišla slunečná. Já to tak ty profesy vlastně ráda promíchávám, hmm. protože do toho herectví se hodí všechno. A to je pravda. A já nejsem člověk, který je na, jako, na dlouhý běžec na dlouhý hmm. tratě. Hmm. Já potřebuju neustálou změnu a učit se nové věcem a poznávat. Oh Boží. A, a, a tak je 33. No jo. No. Tak to jsou krestová léta. No. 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 A co děti? Já bych moc ráda. A já jsem s přítelem teď pět měsíců, teď jsme se k sobě nastěhovali. Yeah. Takže pomalu. Pomaličku, pomalu. pomaličku. Jo, jo. Co na to říká přítel, že chcete pomaličku? Taky. Taky. taky, jo. taky. Je moje 30. Aha. Z mě už si dělají srandu lidi, že jsem na zajíčky to třetí, jo, jo. Vlastně za sebou, které je mladší, takhle jo. Ale oni ty starší, buď už jsou ženatý, nebo rozvedený. A nebo vám nebo, nerozumí. A nebo je to divný, že je ve 40 ještě pořád tam. Tako, Chlapi, tady mě, vidíte, bude. jak ty mladý třicítky uvažují. Takže pozor, samotní čtyřicátníci. Není to no. úplně ono. Já to nechci jako soudit. Ne, ale... samozřejmě. Jo? No? A já jsem přítele potkala toho současného um, při spolupráci s jedním mm -hmm. uh, pivovarem a nemůžu asi jmenovat úplně. Můžete, jen to řekněte. Plzeň, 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 plzeň. <laughs> Před Pozděň, <nám laughs> byl Dominik Hašek a také jmenoval Plzeň. Takže no, ta Plzeň uh, prostě v nás češích nějak No je to, je to národní pojem, poklad, to je pojem, poklad. Národní zlato. Tak? No, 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 no. A oni vlastně a tam ště, se Plzeň, potkali? Plzeň um, podporuje um, český národní hokejový tým. Mm -hmm. Takže a tam jsme se potkali při spolupráci, vlastně, no a zatím je to. To skrý. je zajímavé, to mě zajímalo, jak k tomu došlo. No na pivu. a no. co jste se k tomu pivu dala? a já, já jsem ten den vlastně na sobě. Fakt vlastně jo, již tak ten no. vám ale přináší štěstí, dneska jste mě něm no. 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 <laughs> Takže na pivu no. to se potkali, dala jste si chleba ze my, jsme, my jsme dělali, no my jsme natáčeli, my jsme natáčeli vlastně na Instagram takový video, a, který, a, který, mělo říkat, jak jsou na sebe češi hrdí na zem, nahrávala jsem tam takový krásný ah. dojemný vzkaz kamarádce a on toho, u toho byl, vůbec u toho vlastně neměl být, protože on jako by dělal a co uh, no, jino dělá jinou on marketing, ale dělá spíš sponsorství a takhle. A tohle byly spíš sociální sítě. takže mm -hmm. Takže on vlastně jenom chtěl jít na pivo ten den, uh -huh. takže se přidal k tomu štábu a k tomu týmu a vlastně náhodou takhle no. svedla. Takže ani není herec, ani není tanečník. Bejval taneční. Tanečník, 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 no. My jsme se potkali v takovém hodně stejném životním období, uh -huh. kdy vlastně já jsem tak uvažovala, jestli to herectví ještě, nebo no jestli si zase nedám pauzu a co dál, že potřebuju nějakou životní změnu, protože po covidu taky jsem měla hodně psychický vyhoření, hmm. i fyzický teda. Hmm. A cítila jsem, že to chce změnu. A on tancoval taky celý život, učil tancování, byl hrozně dobrý, já jsem se to <laughs> na <dvě>, něj. <ne? laughs> děvčata, děvčata obrazovek, všimněte si, jaký svítěj v oči. <laughs> <laughs> no a furt jsem se dívala ty videa říkám, že to je úplně... Ah! <laughs> No a tak jsem se na to řepta, říkám, hej, ty tancuješ, jo, to je hodně sexy. <laughs> a on, no už ne. A já, to takhle ne, se to dělá. Ne. <laughs> a, takže on vlastně měl takhle vejdle přelom s tím tancováním, že už to moc nedělá, nebo respektive vůbec se vinuje tomu marketingu a já jsem z toho heretství přešla teď do dost podobného oboru. Hmm, no to jo, to si ale, doma povídáte, ne? Kdo ale, udělá jo, lepší reklamu? <laughs> to, to ne, ale povídáme. To by se to dělá, když děláš reklamu na Plzeň. <laughs> <laughs> Jo. Jako povídáme, protože tak má to k sobě blízko určitě, je to pořád, je to pořád marketing, je to reklama, je to, je to kreativa. Mm. A, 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 a no a tak to tak. Jsme tak pět to... měsíců spolu, teď jsme se k sobě nastěhovali, takže mm, takže děti naštěství. se uvidí, jak to Takže bude děti vypadat. se uvidí, mm. ale jako <laughs> to nevím, co to bylo za gesto, <laughs> to šla, ale ještě je čas, ještě, ještě, ještě. Jo. ještě jo. Já jsem z toho pochopila, pracujeme na tom. <smutí> no, jo, to ne, tak ne, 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 nebudeme, to, nebudeme nezabíhat to, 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 prostě. Ne. <sík> A ještě když jsme u těch chlapů, vy jste chodila s Jirkou Mádlem. Mm -hmm. Spousta našich divaček chtěla chodit s Jirkou Mádlem. <sík> heď. Řekněte nám něco, heď. <sík> tak co, já bych vám, no Jirka je skvělá, my jsme, to už je tak dávno, co jsme spolu chodili. Jak dávno? Dva, třináct, deset, ne to víc. To vám ještě... Takže jste chodil, je tak, spolu chodili ve školce? To je. Ne. <laughs> je to hezký, děkuji. Ale je to tak 13 let, co si známe možná i... 2009, kecám. My jsme se poznali, jak když jsem dělala tu asistentku režie v České televizi. On moderoval fotbalistu roku. 2009. A já jsem tam pracovala. Takhle jsme se poznali zase při práci. No. A... A začali jsme spolu chodit, byli jsme spolu dva roky a dneška jsme ale velmi blízcí přátelé. Hmm. Nemusíme se třeba i nějakou dobu vidět, ale tak nějak to povědomí, povědomí o, o sobě navzájem pořád máme. A já vím, že s ním za ním můžu s čímkoliv přijít. On ví, že mu může za mnou. A je to super, jako hmm. jak skvělý, jako je to blázen, <laughs> Je to blázen jako každý umělec, ale v tom dobrém slova smyslu. Hmm tak jsem mu vyšlehla krásnou pochvalu a teď jste teda naděla naše divačky, ale on má teďko děťátku, že ano, jo? Ano, ano, jo. Tak nic, prostě přátelé, konec tady, cesta končí. <laughs> tak, <laughs> ještě bude skvělý táta, protože on miluje děti, viděla jsem ho s jeho neteřema nebo s jeho, s jeho bráchou Pajíčkem, který už je teda dospělý chlap, hmm. ale když jsme spolu chodili, jak mu bylo 12, 13. Hmm, tak se staral. A se já viděla jsem je, no jak neuvěřitelně, takže hmm. to je fakt táta nezaplacení. Yeah. Hmm. Hmm. No, Baruško, a vy jste teď natočila třináctou komnatu. Mm -hmm. Jo. No. Pr vy máte něco, co byste mohla říct v 13. komnatě? Takhle. No mladá, si, krásná, to úspěšná, no, živelná. No, tak na že nezáleží mm. tomu, že to, říct ano, dítě na základce. Ve komnatě kolikrát spoustu věcí. Uh, já jsem řešila téma body shamingu, mm -hmm. šikany, uh, vlastně na tělo. Ano. A uh, já jsem dlouho... Procházela vlastně trablema s tím, že mi pořád někdo připomínal, že jsem hubená. Mm -hmm. A ne úplně hezky, nebo tak dětská, ty jsou, ty ani neví, že jsou zlí kolikrát. Že? Ano. No, takže na té základce to bylo hodně, ale jako i v dospěláků a. Pořád se s tím tak nějak potýkám, ale už to mám v sobě mi, hmm. už se mě to nedotýká. Jo. No to je jasný, čím budete ale... starší, tím se vám to víc ale... bude líbit a budete to víc brát jako... <laughs> jo, jo. <laughs> Pak se to překlene, <laughs> to to když někdo vám řekne, že jste hubená, tak si říkáte, ježiš, to je hodné. No, Tak tohle bylo spíš, ale prosím tě, ty se můžeš převlíkat tamhle za, hmm. za, za, za stativé. A vadilo vám to? Nebo, no právě, že jo, já jsem s tím měla velmi, velmi těžké psychické problémy. A, a, nebylo život, to... a nízký sebevědomí, když to třeba nebylo vidět, co no. by jako Dostala jsem teda nádherné zprávy, nádherné reakce od spoustu lidí, kteří to měli podobně, protože o tomhle, že někdo lidi jako šejmuje za to, že jsou hubený hmm. strašně hmm. moc strašně moc lidí, ale nemluví se o tom. Jo. A to Mluví mě, se... to, to, mě, teda strašně překvapuje, protože uh, jako když byste trpěla jste anorexii, když se zeptám na to, nikdy ani ne ne, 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 To znamená, jako tam bych to třeba pochopila. Jo. Já jsem třeba trpěla šikanou jako dítě, protože jsem měla brýle. Jo. Uh -huh. A tenkrát uh -huh. v mém věku prostě brýle A to je skoro taky nikdo vlastně neměl. A to je to, je to, ano, je to stejné. Všechno. Ono je to o zrzavých lidech, běhatých, <laughs> velký uši, malý to, to uši, všechno malá prdel, velká prdel, velký kozy, malý kozy. To je úplně jedno. Body ovšem. Jo. A Žím, že každý z nás v životě něčím prošel. Někoho se to dotklo míň, někoho víc, někoho to prostě ovlivnilo opravdu na, na celý život. My jsme teď kontočili ještě s Českou televizí celovečerní dokument mm. o body shamingu a tam vyprávilo 40 respondentů svůj příběh. On neuvěřitelně silný a ty příběhy jsou neuvěřitelné. Takže já jsem ráda, že se tohle téma odevřelo, mm. protože začíná to vždycky na té základce. Ano, vždycky. ano, a to je pravda. Jo. A pak už to může být jenom horší. A to a vlastně člověk až kolem těch třiceti, kdy nějakým způsobem se vyvine opravdu v dospělého člověka, kdy vlastně má už nějaké hranice, no. ví, co je dobře, více je špatně a... Tak, tak teprve si z toho možná začne dostávat. Hmm. nějakým způsobem. Já jsem třeba no. z té školy, kde se mi hodně děti posmívali, odešla ve čtvrtý třídě. Uh -huh. A musím vám říct, že to mě zachránilo. Že jsem vlastně jakoby opravdu i ty rodiče moji, že zareagovali tak, že řekli: hmm. Tak, ne, jdeš do jiné do hmm. školy. Kde teda jsem si říkala, no, bude to já v duchu dítě, když hmm. si vzpomněl, tak jsem si říkala, bude to stejný, budou tam zase ty děti, které se mi zase budou smát. No. A bylo to úplně jiný. Potkala uh -huh. jsem tam kamarádku, která teď pracuje na Petra klinik, která známe se od té doby. Jo, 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 Vlastně mě, ona měla brýle a ona mě zachránila, jo, protože jo, jo. na mě koukala těma očičkama a já říkala, a já tady mám spojence. Uhum. A byl pravda, že do dneška se s jo. tou skupinou lidí vídám a jak jo, je zajímavý. A pomohlo to. Jo. Někdy to pomůže, někdy no. to může být i horší. Někdy to, to může být i prostě, horší, to je přesně o tom. No. Asi potom i na té škole a na rodičích, uh, nebo spíš na té škole, když to dítě přechází, aby ona určila, hele, máme právě ve třídě podobný typ člověka aspoň spojíme, tak, budou tak. si pomáhat. je to, je to no, o tom. No, hmm. je to tak. No, tak vy se se takhle hezky otevřela no. ve 13. komnatě. Jo, a bylo to teda náročný hodně. No. Co pro vás bylo nejnáročnější? No, hl, protože člověk začne vzpomínat a začnou hmm. se určitý spomínky znovu objevovat, ty, co hmm. byly vytěsněné, zapomenutý. A bylo tam vlastně i já jsem tam poprvé přiznala, že si měla myšlenky i na sebe hmm. Takže tam jsem jakoby procházela tímhle s tím uh, příběhem. A protože jsem to řekla poprvé neveřejnost a poprvé vlastně i svým rodičům, hmm, a když vám bylo tak oh, to je tak šest let zpátky, 27. Teď. Hmm, mm -hmm. No, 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 no. To není tak dávno. To já myslela na základce. ne, no, ne, ne, to bylo právě až protože ono to pokračovalo dlouho, pokračovalo to, ještě tím, jak jsem herečka, jo. To je taky. No. Já jsem vlastně procházela nějakým bodyshamingem. Neměla jsem sebevědomí, ale dala jsem se na herectví, což je jo, vlastně no, Ale, kompen, ale kompenzovala jste tím možná ale to. asi jsem chtěla no. si nějak jako dokázat, že jsem v pohodě. Vy jste věděla, že ta kamera <laughs> přidává 8 kg. <kilo? laughs> jo, jo. Um, asi jsem to chtěla přesto nějak si vyléčit, no. hmm. A dařilo A, se to. Jak kdy, právě hmm. v tu dobu, kdy ty myšlenky na, to, na tu sebevraždu byly, tak vlastně s, mi to ubližovalo hodně. Hmm. Divadlo a divadelní okolí. A tam jsem se... slychala hodně taky. No. To se právě chci zeptat, hmm. jestli se můžu zeptat napřímo, co jste slychala od svých kolegů, že vás to až tak. Mrtvá dovolí... nevěsta, ty má Bartna třeba, no, nebo vychrtlina, nebo já, no, prostě anorexie. Byla a... to třeba závislost a... od nich? Co pak já vím. Byly to ženy. Jako muži. Takhle ono, od každého něco, mm. jako to, nebo jenom u, něk, někdo má snahu jenom ublížit, někdo neví, co má říct. Častokrát je, častokrát je takový to, Ježíš, ty jsi hubená, nebo ty jsi zase zhubla. takový otvírá konverzace. Ano. Když se s někým potkáte po dlouhé době, tak je toho, nevím, co vám říct, Ježíš, ty jsi hubená. Tak mm. to z těch lidí vypadne ani jako vlastně, to ani tak to nemusí, tak nemusí, nemusí myslet, myslet ale ten člověk, který už je tím zasažený, letá, tak už, už je to prostě, mm, už to trigruje. Je to nějaký, je to prostě zásah, jo. Hmm. Takže už vlastně na toho člověka koukají zase jinak. Už se nějaký nějaký zblížení tam prostě neproběhne. Hmm. No, no podle no. mě jste krásná, no. úplně hezky stavěná. Děkuji, děkuji. Jako... Já už jsem s tím jako pořádku. No. Já jsem potom viděla třeba fotky, jsem se dívala pět, šest let zpátky. Říkám, ale já jsem nebyla nějaká, nevypadala jsem nemocná. Ne, to vůbec nevypadá. Ve chvíli, kdy jsem to vždycky začala opravdu řešit, že mě to mrzí, tak jsem přestala jíst třeba a zhubla jsem. Jo. A byla jsem opravdu hubená třeba. Jo, ale nikdy si nemyslím, že jsem byla hubená tak nezdravě. Aby, aby jste mě... byla anorektická. No no, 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 to bych no, taky no, to neřekla. Vůbec, no, to vůbec. A viděla jsem na těch fotkách, říkám, když já jsem měla tak hezkou postavu. Hmm. A v, jo, úplně jsem hmm. věděla ty, v, ty, v, tu dobu, že jsem měla tyhle myšlenky, já jsem hrozně hubená, jo. neměla jsem to sebevědomí a tak. A pak když jsem se zpětně koukala, říkám, co jsem řešila hmm, pro Boha. To je dobře, jo. to, to dělají ty. A myslím, že by to měla udělat. Každý a Každý by měla měl. dělat. A kdo vám nejvíc pomohl v té době, kdy jste měla myšlenky na sebevraždu? Terapie. Hmm. A já jsem. Terapie. A já jsem si pomohla. A co rodina no. a nejbližší? Ty to, nevěděli, ty to Že? já jsem to nikomu neřekla. A hmm. není no. třeba nejbližší kamarádka. Ne ne, ne, ne. ne. Ani přítel. Ne, ne. přítel ten, tenkrát to věděl, ale on jako taky z části to bylo. Jako, to byl to vztah hodně, to mm. nebyl dobrý vztah. Takže mm. tam spíš bylo dotlačení k tomu, o tom přemýšlet, než pomohl mi v tu chvíli, v tu situaci, ale pak stejně to zase mm. bylo špatný. Takže no, tam jako. Jo. No, teď... sama, sama jsem si pomohla. No. Tento pořád vám přináší Petra klinik. Já si ráda dá, dávám veganský obědy, hmm, když vím, že hmm. budu pracovat, protože není to potom food coma. Je to, je, to, energie, ano. a ne food coma. To se dělá akné, hodně kolem mm. brady. A vlastně to ne, je to možná i vidět. A má bylo přítel takové... Přítel nemá. Není Ani to Ne, ne, ne. ne. a bylo to hlavně i před ním. Divadlo je těžší v tom přítomném okamžiku a v, tom, v tom živém publiku. Ta kamera je zase o ničím jiným. Tam prostě oči, oči jako prozradí úplně všechno. A co tedy vás nejvíc baví? Co byste třeba ještě chtěla říct o sobě, co děláte ve svém volném čase? Já času? miluju vaření. Já hrozně ráda oh. vařím. Vařím skoro každý den. Takže bude pořád o vaření nový? Ježíš, to ne. To, to já si nechci, to, to, ne, ale... Uh, určitě bych si chtěla udělat. Já mám třeba kamaráda Pavla Berkyho, který byl v Masterchefovi. On mě pozval párkrát do svého pořadu, takže jsme se tak jako zblížili celkem a tam bych chtěla třeba k němu na nějaký hmm kurs, trošku se, protože já si tak vařím doma podle různých receptů, nebo videí, nebo tak. Ale vy nejte maso. Jim, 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 jim. Jíte už maso. Měla jsem, zkoušela jsem a není to mě. Není to dobrý. <laughs> není to pravda, <dobrý. laughs> není to. Pravdě, není to, když to, měm, to není pro nás. <laughs> epizodu s přátel, kdy tam přijde Brad Pitt a přinese, že byl taky tlustý, dřív jako Monika. Jo. A přinese nějaký jako dietní koláč. dort Dob. nebo koláč a říká, není tam cukr, není tam něco, není to dobrý, vyhoď to. <laughs> Faktě, no, ale ne, jako vegetariánský i veganský jídla dokážou být skvělý, i, i, ošklivý, stejně jako normálně jídla s masem. Ale proč bychom se tím měli ne, to, no, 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 Já třeba říkám, já si ráda dávám Veganský obědy, hmm, když vím, že hmm. budu pracovat, protože není to potom food coma, je to, je to energie. Ano. A ne food coma. <laughs> Takže určitě mi to něco dalo, že jsem zase prohloubila jiný, nějaký, hmm. ty, vědomosti. Ale chtěla bych si v tom vaření trošku, jakoby, víc dokonalit, a, protože říkám, já vařím skoro každý den. Hmm. Mě to neuvěřitelně, neuvěřitelně si u toho odpočinu. Uh, protože dělám hlavou, že jo? Tady, tady se spíš zase dělá rukama, tak, uh, tak to je moj moje vášeň veliká. Mm. No, a pak já miluji svého psa, který mu teď byly dva roky, yeah. a to je kříženec, maminko má křížence Stafford retrieverem, mm. a tatínek byl, už bohužel nežije, Kane Corso. Mm. Takže no to, je to, to taková s Divákama, žádná. co to je, kromě Retrievera. Kanekorzo je taková velká... <laughs> chlupatá koula. Doga. Uh, jo. No, chlupatá úplně, to jsou krátkostrstý psi. Uh, asi si to vygooglete potom. No, má za <laughs> úkol, si to tam, prosím vás, vygooglete. Pejsek ten. si minuje. Nevíte, co vy udělíte, vy tam toho pejska hoďte prostě na ty stránky, to vidíme. Jo, ano, jo, jo, tak. Jo. No jmenuje jo. se Balů, jako ten medvídek z knihy no, protože vlastně, když byl ještě tak slečna, u který vyrůstal, tak mi posílala na fotku, jo. a který ležel na, na dlaně a říkám, že to je Balu! <laughs> a je Balů, je strašně střeštěný a zároveň je to jako nejsrdečnější stvoření. No je, je veliké, ne? Je veliké, no, je, jo. je mi tak nad kolena, těsně, hmm, tak ale takový jako já. No a je prostě, on si vždycky dá hlavu na rameno hmm. a fakt objímá A spí lidi, v posteli? Ne, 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 ne spí, spí, ve svém hmm. jenom, i když je krátko, krátko tak ty chluby tam jsou. A, a to ne, <laughs> tak ne. To má je v obrovském by zabral svou postel. <laughs> Takže to je moje druhá vášeň. No a pak příroda, výlety hmm. a les prostě. No. A vy jste někdy před dvěma, třemi lety řekla, že přestanete kouřit, kouřila jste, kouříte, co? Tak je to pravdu. Je, Tady to, pořád pořád moje velká. Kouknu, <laughs> je to pořád moje velká... Neřez. <laughs> je to velká neřest. přišla jsem teda z klasického tabáku na zahřívanej a teď bych ráda přišla na ty nikotinové jako sáčky, po, trošku to jako... Jak zase. se tím vycpává ta pusa. No, on to přijde, přijde to používá, no, jako, je to takové. A poznáte to, že stupy. to má v pusem? Ne. Já mám třeba spoustu kamarádů, který si to spou takhle, já teda nekouřím, takže hmm. tomu nerozumím, jo? A, že jo, se to pod, no, pod, no, pod no. Red. No. Musí být vidět u vás, máte krásný <laughs> no. rty. No. No, ne, to jsou malý v různé velikosti. Toho, to, no. se jako vstřebává přes tu sliznici. No, ne, ale já jsem to měla jedna, jak Je. jsem mi zamotala hlava z toho. Tak si a nikotinovou. Mm. <laughs> tady, já, takže už, už, tady máme kurz pro... Máme už další, další druh terapie, že jo? <laughs> takže Bára, prosím vás, bude teďko terapeutkou vynikající na to, když se budete cítit příliš hubení, příliš <laughs> tlustí, to taky byste Cokoliv, měli ne A nebo když byste chtěli prostě odnaučit odviknout si kouřit. No to ne, to já jsem ten nejhorší člověk na to. Tak nejhorší, no. mě hmm. to, ale prostě asi, to, je to no. můj prohraný boj, ale já věřím tak, když budu čekat dětí, že jo, tak to určitě mi pomůže to v tom. Tak to přijde, a no, no. jasně. To jako, no a kdybyste jasnou. si třeba vzal ten a nedal si do toho ten tabák, tak by to nepomohlo? Že byste si tam dala třeba nějaký písek nebo něco? Ale tam není tabák, tam, tam to jsou, já nevím, to jsou nikotinový takový sáčky. Tak je tam to je jak žvejkačka, no, vlastně, to, no, to no. jsem viděla, ale smrdí to jako tchoř který teda. No, no. no A to je ten tabák, že no. No hmm. tohle smrdí teda strašně. No. Jednou moje kamarádka tady byla, takhle si to tam dala, vyndala, hodila mi to do koše. No to byl půl, druhý den, jo. já jsem říkala, no, co to tady no. tak strašně smrdí, no. ponožky starý. to <laughs> Je to Toho pravda, tak přítel to má k tomu, No. no, smrdí to. A smrdí ten na zahřívanej tabák. A smrdí vlastně. přítel potom? Jako? Ne, ne, ne se, <laughs> <laughs> to ne, ale ty pitlíky prostě jsou. No. jedno, nebo mm -hmm. o toho dál. Jo, co se jdeme pryč. co se bavíme vůbec o tabáku, no, že jo? My no. to jsme vůbec nechtěli, no. jsme na klinice estetické medicíny. Chodíte vůbec na nějakou kliniku estetické medicíny? Nechodím většinou. A nikdy jste nebyla? Pila, ale u konkurence. A na nemyslí. čem? Na tý. Já nevím, jestli se říká epilace nebo depilace nikdy. No a, a to vás poučím. A říká no. se epilace, epilace, protože my ten chloupek ozáříme a vlastně on vypadne i s kořínkem. Uh -huh. Kdež to depilace je, že to je, seříznete želetku. No. Ah, a tak děkuji, to je, už to budu je, vědět. Jsem o něco chytřejší. <laughs> a trápí vás něco, co my bychom vám mohli nabídnout? No jo, mě trápí. <laughs> to co bylo. <laughs> Máme tu další terapeutické okénko, tentokrát je ode mě. <laughs> mě trápí. Uh, mě se dělá akné, hodně kolem brady. A vlastně to ne, to možná i vidět. Má přítel takhle... vousy? Přítel nemá. Není Ani to, toho, není to. Není, Ne, ne, ne. ne. A bylo to hlavně i před ním. Jo. jak se snášela teda tu herectví, tu, tu ten, ty prkna, která znamenají svět? Tak divadlo, dobře, ale... A myslím si, že nejsem první ani poslední, ale jako ten, ten show, ten, ten show business, ta povrchnost, hmm. to pozlátko hmm. a, a to, jak se lidi, někteří dívají skrz prsty, nesnažím se od celebrita třeba. Jo. To je úplně Aha. To, to je taková nadávka, Aha. protože každý si myslí, že máme všechno, že jsme povrchní, uh, namyšlení, že nelidský a, a ty komentáře právě... Já je nečtu už, to nemá jako smysl. To nečtěte Ale... Vůbec. ale, ale No, taková ta temná strana toho být vidět, no, hmm. je těžká, hmm. nemám to ráda. A já jsem si vždycky myslela, že třeba o pro herce je o hodně těžší divadlo, že tam vlastně máte ten přímý kontakt s tím publikem a máte uh -huh. to jakoby živý, ale zase pokud ráda improvizujete, tak. Ono je to o něčím jiným hodně. Hmm. Kamera a divadlo. Hmm. No, to je i jiný styl herectví. Samozřejmě, divadlo je těžší v tom přítomném okamžiku a v tom, v tom živém publiku. Ta kamera je zase něčím jiným tam prostě oči, oči jako, jako, prozradí úplně všechno. jo? jo. jo. Ja, no, tam prostě, když někdo hraje, zahraje něco neuvěřitelně, jak je to tam vidět. No, no. Jo. no. tak vidíte, toto jste nás poučila. Já jsem se no. vždycky říkala, jak musí být těžký do divadla, jako herec, jo, třeba i každý. A každý dne. herec není na kameru a každý, herec každý není na divadle. Třeba víc je kamera než divadlo, a vím to, mm. jo. Takže, takže, no. Takže teďko nám chcete říct, že vás v žádném seriálu neuvidíme. Dobrý, tak to jsme teda krásně teď... zakončili. Takže herečka, kterou nikdy tvořím. neuvidíme. Jo, já si teď dávám tu pauzičku Tu pauzečku a je, je hereckou. je, je mi v tom hezky. No. Jo? No. Herečka, kterou nikdy neuvidíme. <laughs> Bára Jánová. Baruško, děkuji mějte se tak krásně. Taky děkuju moc, moc děkuju za to, že jste přijela naše pozvání. Díky. A já se vás tu teďko nechám. Dobře.